Vypadá to, že píšťala je připravená. Teda píšťala sekera, takže diváci uši. Sekera, pal! Jde pokus číslo 2 o zasypání pánvičky. Takže pokus číslo 2, sekera, pál! Nebylo takový metro, řekl bych, že jim se mohli jdou tnáky. Ale jsou přesný. Nejúčinnější způsob rozfoukávání doutnáku. Zatím vyzkoušíme granátové. Máš doutnák? Takže uspat uši a pal! Musíme ten druhý, ten bude možná líp hořet. Takže teďka zpátky ta sekera. Jo, sekera! Sekera, pal! Nejprve pistoli se zámkem kolečkovým a hned poté pistoli se zámkem přesadlovým. Pistole s kolečkovým zámkem, jde? Je to zhruba 16. začátek 17. století, první polovina. Pistole se zámkem přesadlovým je od druhé poloviny 17. století až do napoleonských válek. Takže pistole s kolečkovým zámkem natáhnout. Diváci ucpat uši! Pistole pal! Pistole se zámkem přesadlovým! Natáhnout! A pal! Samotný závěr našeho vystoupení přejdeme k výstřelům z našich 4 kanónů. Mezi tím, co kluci vám ukážou nabíjení pomocí kartuše našeho největšího děla, protože ta ostatní už jsou přednabitá. Já vám ta děla představím. Dělo nejblíže k vám se jmenuje Johan. Je to replika bombardy z období středověku. Náš Johan má ráži 50 mm, 5 cm. V originále by mohl mít až 80 cm. Takže si to zkuste v hlavě zvětšit a vynásobit a dostanete se k největším exponátům, které se objevovaly. Ta trojnožka za ním se jmenuje Prokop
to replika Tarasnice, je to období husitských válek. Dělo se převáželo na vozech a teprve před válečným střetem se sundávalo a střílelo. První polní dělo se jmenuje Barbora podle patronky kanonýrů, taky zlodějů a dalších nebezpečných povolání, nebo jde samozřejmě i horníků. A úplně na konci Mansfeld, polní kanon z období 30leté války. Zhruba takhle vypadalo nejmenší dělo v době 30leté války. Jak vidíte, kluci mají kartuši. První náboj, který se za 30leté války začal používat, obyčejný papírový, vevnitř je střelný prach, ucpávka, u malých ráží i projektil, což může být koule nebo kartáčová střela. Vloží se do hlavně, několika ranami upěchuje. Ještě předtím se dělo samozřejmě vytírá. Poté se propíchne zátravka dělostřeleckou jehlou. A úplně na závěr se všechna děla zasypou. Zasypou se jejich zátravky jemným dělostřeleckým prachem, aby mohlo dojít k odpálení. Takže naše děla jsou připravena ke střelbě. Vy se připravíte tak, že si ucpete uši nebo otevřete pusu. A my začneme střílet. Pozor! Budeme pálit! Dáme rukou k sobě. Dobrá, krotfoukat! A Johan! Pálně připravit! No dobře, tak Prokop, on si ucpal uši a neslyší. Prokop! Prokop, pál! Barbora! Pál! Manšel! Manšel k palbě připravit! A pál! Kájo, tak tohle nikdy. Tohle nezvládne. Na závěr! Na závěr, Johan!